Takže ještě než k nám dorazí pokračování Strážců galaxie, pojďme se podívat na první díl, který byl mnohými předem odsuzován k neúspěchu. A světe div se, mýlíme se. Guardians! Strážci galaxie. Takže první Strážci galaxie jsou režisérským počinem Jamesa Gunna, kterého můžete znát díky filmovému Super? Ale toho nebudu jmenovat, kdo v tom hraje, to si můžete zjistit na CSFD. Jak jsem říkal, první Strážci galaxie byly hodně rizikový film, no taky uznejte. Kdo by taky neměl pochybnosti, kdyby zjistil, že v tom hraje nějaký chodící strom a mluvící mýval. I'm good. Strážci galaxie se překvapivě odehrávají ve vesmíru, kde se spojí taková napodobenina Hanna Sola, Star Prince s ksichtem Chrisa Pratta, zelená vražedkyně Zoe Gamora Saldana, bývalý wrestler, co nechápe ironii. Proč bych mu jezdil po krku prstem? A v neposlední řadě jim ten mluvící strom s mumláním Vina Diesela a nasranej mýval s hlasem Bradleyho Coopera, který připomíná Joea Pesciho z filmu Mafiáni nebo Casino. Unbreak up your skull. Crack it. Ti všichni se spojí proti nějakému modrému píčusovi, který chce zase vyhladit planetu. A dopomoct mu má k tomu artefakt zvaný Orb, který je vlastně ve skutečnosti Power Stone, což je ve skutečnosti kámen nekonečná. Michael Rooker, který hraje Yondu, je trochu pošahaný. No vlastně, ve kterém seriálu nebo filmu vlastně nebyl. A taky jsem slyšel, že se ho pokračuje dočkáme víc, což je za mě palec nahoru. Oh yeah. Konečně poprvé taky uvidíme v MCU Thanose, se kterým starozdají Strážci galaxie a Avengers v příštím roce v Infinity War. Shall honor our agreement, Kree, if you bring me the orb. But return to me again empty-handed, and I will bathe the Starways in your blood. No, jak jsem říkal, nejhorší na tom filmu byl ten generický záporák se svýma trapnýma motivama. Zničím svět, zničím Xandar, bla bla bla. I will cure it! Only then will he destroy Xandar for me. You will destroy Xandar for me. I will unfurl 1,000 years of Kree justice on Xandar and burn it to its core. To je prostě očividně jediná položka, kterou si Marvel nikdy za rámeček nedá. Nějaký propracovaný záporáci. Ronan a ani vlastně poměrně většina ostatních záporáků, až možná na Loki, se vůbec jako nemůže rovnat s nějakým Jokerem, Doktorem Octopusem, Raishem, Banem, Luthorem. A Ultron byl vlastně taky docela dobrý, to jo, to uznám. I can't physically throw up in my mouth. I'm glad you asked that because I wanted to take this time to explain my evil plan. The most versatile substance on the planet. And they used it to make a frisbee. Nebo s panem Skleněným. Což je taky komiksový film, to byste měli vědět. Ty vole, jako dokonce i ten Bullseye z prvního Daredevila tam dohrál Affleck. Byl aspoň trochu pamětihodnej. Interakce postav je nejlepší lákadlo filmu. Vtipy jsou vždycky nečekaný, chytře podaný a nechybí jim pořádná údernost. Hlavně jsou neokoukaný. No a nejvtipnější postava byl pro mě asi Rocket. S Grootem. Nejlepší akční pasáž pro mě byla určitě ta honička, kde se všichni naháněli se Star-Lordem kvůli tomu orbu na tom předměstí v Xandaru. Sekunduje tomu i ten vtipný útěk z vězení, kde se ta parta poprvé dá dohromady. Všichni říkají, že Marvel dělá filmy jenom jedním tónem, tím komediálním, ale v tomhle filmu nejednomu divákovi v kině i slza ukápla. Mluvím samozřejmě o té scéně na konci filmu, kdy se Groot obětuje. Asi jsem byl jediný v sále, který věděl, že Groot vždycky doroste, takže mě to asi jako jedinýho emocionálně vůbec nevzalo. Oproti například holce po mojí pravici.
Dočkáme se nějakým cestováním napříč vesmírem, i když si planety stejně vůbec nebudete pamatovat, i když tam mají nějaký ty popisky dole. No jo, hod to není hod, Geonosis, Tatooine nebo Bespin. Musím taky zmínit ten úžasný 80kový soundtrack. Po filmu jsem se ho hned celý stáhl a poslouchal ho vlastně dodnes. Druhá věc, kterou Marvel trochu přehlíží, je ta zvuková stopa, která v minulých filmech šla trochu do kytek, ale už se to postupně trochu zlepšuje. Zdravím doktora Strange. Takže Strážci galaxie jsou vlastně odpověď na to, jak by to vypadalo, kdyby Marvel spojil Hvězdný války a třeba Mass Effect. Film byl teda pro mě překvapení roku a ode mě jako fakt dostává 9 z 10, takže si zaslouží místo v síni slávy. Jestli se ti tohle video líbilo, nebo si se aspoň tady tomu idiotovi trochu zasmál, tak to video můžeš lajkovat, sdílet, nebo se stane odběratelem, časem určitě přibudou nějaký videa. A to by bylo asi ode mě pro dnešek všechno, takže já se loučím, mějte se, čau. Kept you waiting, huh?